Voda je mým oblíbeným místem, není proto divu, že se nacházíme opět v její blízkosti. Přijali jsme pozvání na slavnostní předání nového služebního plavidla Městské policie Praha. Zajištění kvalitnějšího a intenzivnějšího výkonu služby, ale i nedobrý stav stávající lodi, to jsou hlavní důvody, proč Městská policie Praha pořídila novou služební loď. Dlouhodobě se plánoval nákup lodí, protože už byly zastaralé ty lodě, co byly. Jedna byla darována, která nevyhovovala vůbec požadavkům Městské policie, tak jakoby záchranná služba vodní. Nové služební plavidlo bylo pořízeno na základě veřejné zakázky, kterou se Městská policie Praha realizovala svou vlastní činností, přičemž pořizovací cena včetně příslušenství jako polepy a majáky činila cirka 5 milionů korun bez DPH. Tato loď má zaprvé úsporu, dal by se říct, na pohonných hmotách i na věcech, které s tím jsou společné, to znamená služba, údržba a tak dále. Pražská městská policie čekala na nové plavidlo více než 12 let. Ta služba strážníků byla komplikovaná v tom, že ty lodě, které aktuálně používáme a historicky byly pořízeny, nebyly úplně odpovídající potřebám samotného výkonu služby. Strážníci sami na základě svých zkušeností a znalostí podíleli na zadání technických parametrů, na tom, jak ta loď má vypadat, jak má být funkční, co má splňovat, a ten výsledek, který tady vidíme, je právě na základě těch vlastních zkušeností a znalostí našich strážníků. V současné době zde pracuje celkem 22 strážníků, kteří zajišťují nepřetržitý dohled nad téměř 30 říčními kilometry Vltavy a také nad jejími břehy. Tak tato loď je perfektní, je pohodlná, poskytuje nám veškeré zázemí, je to pro nás taková plovoucí základna. Máme tady kuchyňku, máme tady toaletu, ta loď je silná, rychlá, má úžasné jízdní vlastnosti, prostě náš splněný sen. Za dobu existence útvaru zachránili strážníci už 17 lidí, kteří byli bezprostředně ohroženi na životě. Johanka Hubičková, Televize Praha.